następuje. Na pewno bojuje, na pewno bojuje. Zajdę to projedeś, tak na pasze, tak zwykle. Wszystkie cię witamy w Dobieczyńskim pepe. A máme tady kapitána HC Děčín, Michala Oliveriose. Michale, dnešní zápas, popovídej trošku o něm. Dnešní zápas jsme zvládli. Myslím si, že po těch šesti zápasech, těch výkonech, že ty zápasy byly docela dobrý. Dneska sice tři body, ale ta hra nebyla úplně taková. Byl takový upachťaný, prostě takovej chvílka mám, takový chaos prostě dopředu, dozadu, bez systému, prostě takový nahoru dolů prostě. No. Nebylo to optimální, ale tři body, sedm gólů jsme střelili, tři dostali, no, možná tam nějaká chybička, ale člověk pak, když vede, tak trošku do té obrany hraje trošku nezodpovědnějc, takže dobrý, tři body jsou dobrý. Čín teď jede na vítězný vlně, ty to prakticky sedmý zápas v řadě vítězství a poslední 4-5 zápasů dost vysoký příděly dáváte? No tak do Vánoc nám to nelepilo, dávali jsme 1-2 goly a kolikrát jsme dostali na 1-0, na 2-0, tak bylo po zápase, protože prostě hlava dolů a člověk si nevěřil a věděl, že když dá 1-2 goly za zápas, že to je málo a teďka prostě v novém roce nebo po Vánocích se to nějak zlomilo, ani pomalu nevíme jak, ale prostě půlka soutěže byla jalová, no tak teď se to nějak otočilo a prostě není problém teďka dát 6, 7, 9 gólů a relativně hrát s každým. No, porazit každýho, no. Hrajete vlastně domácí zápas poslední v letošní sezóně, pak nastupujete do play-off, je to s Kláštercem, s čím půjdete i do tady toho zápasu, už trošku povědomně třeba počítat, vybírat si soupeře pro play-off? No, my vybírat asi nebudeme, my hrajeme doma, relativně při té formě, co máme, zaťukám trošku, ale při té formě, co máme, tak ten Klášterec, my jsme samozřejmě chtěli udělat doma, je to poslední zápas domácí před playoff, pak jedeme do poslední kolo jakoby do Žďáru, takže určitě domácí vítězství nebo pokusit se o vítězství bychom chtěli kvůli divákům i kvůli nějakému svému sebevědomí, ale já prostě jsem takový, že teďka už po sedmi zápasech v řadě, po sedmi výhrách, nechci sejčkovat, ale čekám prostě nějaký průser prostě, no, ale říkám, chceme vyhrát, jdeme do toho, Klášterec relativně moc tu formu nemá, my máme, takže bychom chtěli, očekávám něco podobného jako dneska s Bílinou, takovýhle průběh, no, takže. Překvapili tě fanoušci těma transparentama? Tak překvapili, já jsem trošku něco, minulou sobotu jsem s nima lehce mluvil, nebo něco mi naznačovali, já jsem rád, že Zikyho takhle přivítali, nebo že prostě, samozřejmě si vzpomněli, to vzpomínají pořád, nebo mají ho hlavě, takže jsem rád i za něj, nebo i za ně prostě, že si vzpomněli, že nějaký ty transparenty udělali a tímto bych jim chtěl strašně, strašně poděkovat, bylo to hezký. Ještě teď se vrátíme trošku k tvojí lajně teď, ty to šlapé. Jo, tak šlapé, tak já chci říct to, že jsme jakoby teďka prostě našli nějaký takový tři liney, nebo prostě první to jde, tý to jde tak nějak průběžně celou sezónu. Teďka tam prostě Feigli, Kuchňa hrajou dobře, já mezi nima, takže si myslím, že tu první doplňujeme a i ta třetí teďka občas nějakýho gola přidá, nebo se k nám jakoby k tý první, druhý přidá, nedostávaj, takže tím pádem to skóre prostě, když my první, druhá dáme 2-3 góly, každá lajna, oni dá 1-2, tak z toho je právě těch 7, 8, 9, 6 gólů prostě, co teďka dáváme, což je dobrý, že ty tři lajny teďka tak nějak jakoby držíme a docela dobrý. Bomba. Takže Michale, děkuju za rozhovor a ve středu se uvidíme na tom posledním domácím zápase před playoff. Ať se vyhejbají zranění a ať vám to vydrží i v tom playoff. Jo, díky, budem se těšit. I vítej opět na zimním stadioně v Děčíně. Já vám děkuju, no. Tam jste ti připravili asi hezký přivítání. Jo, tak já jsem to trošku očekával, ale takhle to bylo úplně super. Jako, sice jsme hráli venku, sice jsme prohráli, ale furt jsem byl v tom nějakým, že diváci aspoň nějak fandí, no.
na děčínským zimním stadionu v Působě, fanoušci na tebe nezapomněli a dali ti to jasně najevo. Byla taková nostalgie, zazpomínal jsi trošku? Tak asi určitě, jakoby tady asi, kdyby ještě byla možnost se vrátit nějaká, tak asi bych možná zvažoval, že bych se vrátil, i když ta dálka je, jaká je, bohužel 150 km tam a zpátky. Bych to nemohl každý den, tak je to asi docela dost náročný, ale asi zahrát si s Olim ještě jednou, tak by to bylo fajn. No. Nosíš C-čko v Bílině jako kapitán, zhodnot dnešní trošku zápas z pohledu Bíliny. Tak C-čko nosím jenom, že není Aleš Havluj, jinak by to měl Aleš Havluj, ten, který působí v Bílině díl. Ale dnešní zápas, jako, my jsme nastoupili na 4 lény, co si myslím, že nebylo moc optimální. Nastoupil druhý až třetí golman, 2 góly, takový nešťastný. Samozřejmě pak se to trošku zlepšilo, ale 2 góly dohánět na děčínském ledě jakoby není moc jednoduchý. No, cože, pak jsme se hecli trošku, ale pak zbyteční chyby a zastavu 4-1 už to je těžký o tom. Teď po Vánocích asi nepanuje moc dobrá nálada, pár zápasů hodně vysokým skórem jste prohráli. Tak asi jo, tak sice jsme předtím vyhráli 6 zápasů, se dá říct zdraží asi jako vy něco podobného, tak to šlo nahoru. A teďka útlum 2 zápasy, jsme dostali docela vysoký náděl. Ale jsme s těžkým soupeřem, s Táborem, což já jsem trošku očekával, že nějak to také dopadne. Ale s těma Rysutama jsme mysleli, že uděláme nějaký body a to jsem ten zápas nepovedl, protože to tam jsme byli špatní. A oni to trestali. Děkuju, že jsi udělal na nás chvilku. A postupujete i do play-off vlastně na vašich stránkách, už je to taky jasný, takže přeju Bílinským, aby vám to klapalo i v play-off. Já děkuju a jsem rád, že jsem se tady mohl zahrát ještě. Ještě osobně přeju, aby se ti vyhrýbalo zranění a tvůj prcek, aby ti rost. Děkuju moc krát a doufám, že se potkáme třeba v play-off ještě. Dobrý, měj se, ahoj.